Ahoj, já jsem Honza Benda a na tomhle krásném obrázku můžete vidět, jak medituju o nejá. Díky vlastnímu inovativnímu pojetí mindfulness jsem se totiž naučil vytěsňovat ze života všechno nepříjemné a vychutnávat si prostě jen slasti přítomného okamžiku. Chcete se to také naučit? Doufám, že ne. A tak si v tomhle videu raději pojďme povědět něco o všímavosti a narcismu, neboli o tom, jak může všímavost nesprávně pochopit člověk s narcistickými rysy. A jak z toho ven. Žijeme ve společnosti, kde jsou empatie a soucit vzácností. Lidé se v životě často rozhodují na základě nejrůznějších racionálních přesvědčení, a vlastní pocity příliš nevnímají ani jim nerozumí. Ignorují tak nezřídka vlastní potřeby a samozřejmě pak neumějí reagovat ani na potřeby druhých. A odráží se to i ve výchově dětí. I když dnešní rodiče zpravidla dělají přesně to, o čem jsou přesvědčeni, že je pro jejich děti to nejlepší, skutečným potřebám dětí to příliš neodpovídá. Děti jsou v dnešní době poměrně brzy vystaveny mnoha nepřiměřeným nárokům ze strany dospělých a často jim chybí konkrétní projevy bezpodmínečného přijetí. Mnohé děti se cítí být dospělými odmítané a cítí se pak osamělé a nedostatečně, i když jsou s dospělými třeba v jedné místnosti. Když ale naše základní vývojové potřeby v dětství nejsou naplňované, naše psychika využije nejrůznější obranné mechanismy, aby nám pomohla tuto deprivaci zvládnout. A jednou z takových obran je i narcistická obrana. Hluboce zakořeněný pocit méněcennosti je u narcistické osobnosti překompenzován bohorovnou nadřazeností a sebestředností. Narcis i v dospělosti vytěsňuje pocit vlastní méněcennosti získaný v dětství, ale zároveň s ním ignoruje i prakticky všechny ostatní pocity. Je zároveň přecitlivělý na jakoukoliv kritiku a reaguje na ní víceméně automaticky opovrhováním a schazováním druhých. Své názory považuje narcis za ryzí pravdu a nepřipouští si příliš, že by se mohl mýlit. Když se člověk s narcistickými obranami seznámí s všímavostí, má okamžitě dojem, že právě něco velkého objevil. Po absolvování krátkého kurzu nebo jen po přečtení knihy se cítí být expertem na všímavost, kterou buddhističtí mniši studují desítky let. Narcis všímavost ovšem pojímá velmi specificky, zvláště pokud jde o pocity. Když se mysl v meditaci trochu sklidní, člověk se už tolik nezamotává do myšlení, začnou se v mysli vynořovat emočně nabité obsahy. Od těch ovšem narcis okamžitě odvrací pozornost. Vlastně používá meditací zostřenou mysl k tomu, aby se od svých emocí ještě rychleji distancoval. A stejně tak to pak dělá i v životě. Ještě lépe než dřív si pak udržuje emoční odstup. Stává se z něj mindful zombie. Narcistický mindful zombie si vlastně vůbec nepřipouští, že by emoce mohly s jeho životem nějak souviset. Přistupuje k vlastním emocím jako k nějakým bizarním jevům, které se ho vlastně netýkají. Nechápe, že jsou projevem jeho vlastních potřeb. Distancuje se od nich a totéž navíc očekává i od druhých. Zlobíš se na mě? Tak si zpracuj svůj hněv sama. Měla bys začít meditovat a dosáhnout vyrovnanosti. Takový přístup ale jen prohlubuje vnitřní izolaci a osamělost narcistického zombí. V každodenním životě znamená takový přístup
katastrofu. Jak z toho ven? Z narcistických obran je možné se vymanit, pokud si jich všimneme a přiznáme si je. Když si uvědomíme vlastní pýchu a také strach, odkryjeme pak postupně bolavé pocity méněcennosti, osamělosti a existenciální hrůzy. Abychom ale tyto pocity mohli přijmout, musíme se naučit soucítit se sebou samými. A k tomu se opravdu hodí podpora zkušeného psychoterapeuta nebo meditačního učitele. Není moudré chtít takový úkol zvládnout pouze vlastními silami. Když se s podporou zkušeného průvodce naučíme soucítit se sebou, prokoukneme neopodstatněnost našich jádrových přesvědčení a porozumíme vlastním nejhlubším potřebám, naše pocity se transformují. Pak se přestaneme chovat jako mindful zombie. Rozvineme pravou všímavost a začneme také rozvíjet opravdové blízké vztahy s ostatními. A teď ruku na srdce. Myslíte si, že jste narcističtí? Ne? Opravdu? Mark Epstein ukázal ve svých knihách, že narcističtí jsme všichni. Jen někdo možná víc a někdo míň. Všichni v sobě ale máme kousek narcismu. Domýšlivost neboli pýcha nás ve skutečnosti opouští až na samém konci meditační cesty, při dosažení arahantství. Studujme tedy při rozvíjení všímavosti mysl i tělo opravdu bedlivě a buďme k sobě upřímní. Jen tak se vyhneme syndromu všímavého zombí. Pravá všímavost vede k otevírání srdce. Tak na to pamatujme. Více se můžete dozvědět v knížce Všímavost a soucit se sebou anebo v dalších videích na tomto kanále. Děkuji vám za pozornost a nezapomeňte a buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.